Tak dobrý večer, já jsem hrozně rád, že jste přišli na dnešní besedu. Jsem taky rád, že jsme v tomto prostředí a to je vlastně prostředí prázdného domu, takže je to takový symbolický. Taky tady máme toho člověka, který přišel úplně poslední a to je vlastně Matěj Vele, který tady za to všechno může, takže my jsme za to vděční. A dnešní debata vlastně bude se týkat prázdných domů, bude se týkat toho využití prázdných domů. A já jenom se vás tak hnedka na začátku zeptám, jestli někdo z vás byl v debatě v kempu minulý týden. To je dobře, že to někdo, aby jsme se neopakovali. Tam vlastně ta debata byla o tom samém tématu samozřejmě, co tam bylo taková malá výhoda, že se nám tam poprvé podařilo dostat úředníka a vlastně úředníka, který je zodpovědný za využívání magistrátních prostor. Bylo to velice zajímavé, já vám potom řeknu takovou veselou historku, která se u toho stala. Nicméně máme tady dnes jiné panelisty, ale s některými jsme se viděli teda minulý týden. A já bych chtěl poprosit, aby tato debata se týkala spíše budoucna. To znamená, aby jsme si tady rovnou řekli, nebo ne řekli, ale aby jsme vzájemně přemýšleli nad tím, co s tím vlastně můžeme dělat. Jo. Takže nejdřív asi to vezmeme postupně a každého debatéra bych poprosil, aby se představil, ale jenom prosím krátce, já vím, že někteří z vás jste toho plný, těch svých projektů, takže prosím krátce a zeptám se jako prvního, tady Nisana Jazairo, kamaráda, to je vlastně člověk, který se tak trošku nebo vlastně tak hodně zajímá o osud invalidovny, to je vlastně nedaleká budova, která je na tom úplně stejně jako tato budova, to znamená je prázdná. Rozdíl je v tom, že to patří, vlastně oboje patří státu, nicméně tady jsme ministerstvo spravedlnosti a tam jsme ministerstvo, teď taky nevím. Jo, ano, tady to patří úřadu pro zastupování státu věcí majetkových. Mimochodem, tento úřad pro zastupování státu věcí majetkových, jsme také prosili, aby se zúčastnil. To byl takový zajímavý, ta zkušenost. Oni nám řekli, že se nezúčastní, ale že by byli hrozně rádi, kdyby jsme sem pozvali někoho z ministerstva financí, protože vlastně ministerstvo financí nařizuje tomuto úřadu, jakým způsobem s tím majetkem hospodařit. Což se nám teda bohužel nepovedlo. A bohužel se nám teda nepovedlo ani dostat, a teď jsem zapomněl teda to jméno, to se přiznávám, ale vlastně pána, je to nějaký odbor projektů na magistrátu. Ano, pan Dobrovský ho ten teda slíbil a potom teda se omluvil a říkal, že by na nějakou debatu hrozně rád přišel. Já si myslím, že by to bylo docela zajímavý. A teď teda, jestli chcete slyšet tu veselou historku, tak bylo to tak, že vlastně pan Nerak nám teda přišel na debatu, nejdřív teda si sednul do řady, že teda nepůjde za panel, potom jsme ho tam dostali. A byla tam taková zajímavá debata o tom, my jsme se bavili, protože vlastně probíhal na IPRu přes víkend workshop k využití prázdných budov a týkalo se to budovy, která je kousíček tady odtuď a je to za Pořížskou branou budova. A tam se vlastně ten kamarád, který to se mnou moderoval, zmínil o tom, že je to taková ošklivá ulice, kde občas se používá jako WC. Pan Rak byl takový uražen a říkal, že teda v žádném případě ne, že to tam už je vyčištěný a že teda se o to starají. No, my jsme tam přišli v pátek a tam nejenom, že se čuralo, tam se i, a takže jsme mu to vyfotili, poslali jsme mu to a teď nevím teda, jestli ještě na nějakou debatu přijde. Ale my jsme byli hrozně rádi, teda jako, že se fakt zúčastnil a byl vlastně nucený na nějaké takové otázky jako odpovídat, protože těch prázdných domů je celá spousta a my se tady trošičku potom řekneme, jak se to dělí a jak vlastně se k tomu dá přistupovat. Takže abych se vrátil teda k Nisanovi, se omlouvám. Takže Nisany, my spolu tady vlastně vymýšlíme vlastně nějakou, já bych se nebál říct až metodiku na to, jak by se město mělo vlastně o ten svůj majetek starat, nebo spíš jak by mělo město nabídnout tyhle ty prázdné budovy dočasným pronájmu. Tak kdyby si k tomu něco řekl. Jo, dobrý večer, já jsem Jazairi, pracuji v městském rozvoji a je to pravda, že se tak nějak zajímám o invalidovnu, ale jak si správně řekl, spíš se zajímáme celkově o tom, jak by se dali revitalizovat prázdní domy v Praze v různých formách a máme samozřejmě spoustu inspirace ze zahraničí, takže nevymýšlíme kolo, ale spíš se snažíme nějak jako si všimat to, jak to funguje v cizině a pokusit se to aplikovat na naše české nebo pražské poměry. No a já teda taky velmi oceňuji práci prázdných domů, kteří se toho chopili jako jedni z prvních a začali monitorovat prázdné domy
v České republice, jich tady určitě spousta, i v Praze je mnoho. A já si myslím, že prázdné domy by se měly používat pro nějaké účely veřejného zájmu a v podstatě jako finančně dostupný prostor pro bydlení třeba nebo pro nějaké kulturní, sociální, lokální, spolkový nebo i ekologický aktivity. A je tam u nich výhoda, že se do toho nemusí až tak moc investovat, i když možná tady kolega má jiné zkušenosti, ale na to, aby se ty domy zprovoznily a byl v nich tenhle ten něco mezi nekomerčním, ale spíš jakoby dostupným provozu život, jsou vhodný. Tak to je můj takový stručný názor. Tak děkuju a já jsem ještě vlastně zapomněl poděkovat organizátorům tohoto festivalu, protože to je taková moje trošičku srdcovka, 4 plus 4 dny v pohybu, to je vlastně festival, který mě k té myšlence využívání opuštěných domů přivedl, protože oni už to dělají velice dlouhou dobu. Oni vlastně využívají každý rok, se snaží nějakým způsobem zabydlit uměním. Určitě jste se tady dneska byli podívat, protože to má teda v ceně vstupného, tak se běžte podívat na tu výstavu. Takže se snaží vždycky zabydlet tu budovu na nějakou dobu. A myslím si, že to, co dělali, byli vlastně jakoby v tom takový pionýři. No dalšího takového pionýra tady máme, a to je David Skála. Davide, za tebou jsou vlastně tři projekty, říkám to správně. A to je vlastně Malá strana, Stalin a teďkon ta nejnovější věc, to je Hybernská. A můžeš k tomu samozřejmě něco říct, jenom tak lehce, prosím. Ale spíš mi řekni, ty vlastně vždycky se snažíš, nebo vlastně všechny ty projekty jsou ve spolupráci s městem, tam vlastník je vždycky město. Uvažoval jsi někdy o tom, že bys to třeba zkusil se soukromým vlastníkem? Tak děkuju za přivítání. Já se jmenuji David Skála a jsem ředitel OPS Containol. Jak Petr správně řekl, tak děláme tři kulturní centra, jedno na Malé straně, druhý na Stalinu, a teď jsme se přidali ke třetímu projektu, který je Filozofický fakulty a je to v Hybernské ulici číslo 4. Je to pro nás trošku specifický, protože najednou musíme fungovat podle pravidel někoho jiného, tak je to trošku těžší, ale na tvojí otázku nebo na otázku prázdných domů, já sám před sebou nejsem schopný obhájit to, jak by se ty prázdné domy měly využívat, protože chápu, že by měly mít i nějaký komerční využití. A to, co my teď nabízíme, nebo to, co děláme, je vždycky dočasný. Jenomže u toho dočasného je z mýho pohledu hrozně problematický to, že člověk do toho nechce investovat moc peněz, pokud má dvouletou smlouvu, nebo my dostáváme každý rok jednoletou smlouvu a nikdy nevíme, jestli to dostaneme znova, s tím, že město vždycky říká, jo, je možný, že příští rok my už budeme mít komerčního nájemce, tak se připravte, že to bude jenom rok. Ale vy, když na to máte jenom rok, tak do toho nechcete investovat 500 000 ze svých peněz. Tak to je problém, s kterým my se potýkáme. A jinak teďkon ten poslední vývoj je takovej, že my se z Malé strany stěhujeme, protože to přešlo pod ministerstvo financí, ta budova, a hledáme nový prostor, nebo s městem komunikujeme nový prostor, a pro nás je město zatím výborným partnerem, neříkám to jenom, protože tady sedí paní náměstkyně, ale uvažovali jsme i o soukromém majiteli, ale nám se líbí, že si na tom občas ty politici trošku rádi nahonějí tričko, když je někde kulturní centrum a my z toho čerpáme takhle. Jenom taková doplňující otázka k tomu. Ty vlastně musíš, když chceš nějakým způsobem s tím, nebo chceš si pronajmout ten prostor, tak určitě tam musíš vlastně zdůvodnit nějaký veřejný zájem, říkám to správně. Jakým způsobem to jak to chceš prosadit, nebo jako jakým způsobem ty se podbízíš, nebo teď úplně přesně se jenom jako vyjádřit, ale ty se musíš prostě vyjít do nějakých měřítek, jo? Do nějakých tabulek. Tak jakým způsobem to děláš? Protože to jsou takové věci, od kterých každý vlastně jakoby hrozně rád uteče. Tak je to tak, že my jsme nejdřív začínali, takže jsme po městu chtěli vždycky ten majetek nebo pozemek formou výpůjčky, tedy že za to člověk neplatí a pak musí
splňovat přesně to kulturní naplnění. My jsme si nakonec řekli, že to je poměrně svazující a za B provozujeme na těch místech komerčně výdělečné bary, takže jsme teď v pozici, kdy my si to od města normálně pronajímáme. Takže je to tak, že my řekneme, hele, máme nápad na Stalinu udělat kulturní centrum, ale normálně vám zaplatíme, líbí se vám to, jo, ne. Tak já děkuju. Já teď teda přeskočím paní náměstkyni, protože si ji necháme nakonec. A zeptám se Matěje. Já teda budu trošičku opakovat tu svoji otázku z toho čtvrtka, protože já si myslím, že o Matěje, samozřejmě jsme teď v místech, které vlastně Matějovi se povedlo zaplnit, ale za Matějem je ještě jedna zkušenost. Ono to vypadá negativně, ale já si myslím, že je hrozně důležité to, co udělal. To znamená, on má za sebou nákladové nádraží na Žižkově. A co si myslím, že je hrozně důležité, že on odešel. Jo? Ono to tak vypadá, že to je neúspěch. Nicméně on opravdu mu tam skončila smlouva. Můžeme si o tom myslet, co chceme, ale odešel. A to je hrozně důležité, protože my se tady určitě nevyhneme té otázce scoutingu, ale tam prosím bych chtěl u toho se držet velice krátkou dobu, ale určitě se tomu nevyhneme a nebojíme se toho. Nicméně my, když někam přijdeme a povídáme o dočasném využití prázdných domů, tak vždycky narazíme na ten příklad té kliniky, která teda neodešla. A já si toho hrozně vážím, že teda Matěj odešel, i když mu asi nebylo hej. Tak kdyby si k tomu něco řekl, ale prosím zase jen krátce. Dobrý večer, já jsem jmenuji Matěj Velek a zastupuji tady dneska vlastně tým lidí. Nejsem to jenom já, komu se tohle podařilo a komu se podařilo nákladové nádraží Žižkov, ale je nás prostě už dlouhou dobu docela homogenní a velký tým lidí. A tak když budu mluvit jako v plurálu, tak to není nějaká moje spichlost a ambice být králem, ale je to naopak to, že prostě se cítím být mluvčím toho celého týmu. My jsme na nákladové nádraží Žižkov přišli v roce 2013, kdy bylo prohlášené kulturní památkou a městská část tou svojí tehdejší politickou reprezentací byla nakloněna tomu, že se na nákladovém nádraží Žižkov může takový experiment jednak jedné, jak jsme to i prezentovali, odehrát a řekli jsme si, že teda zkusíme, jestli vůbec k tomu objektu jsme schopni nějakou pozornost veřejnosti stáhnout. Zjistili jsme, že v Praze opravdu jako drtivá většina veřejnosti netuší, že takováhle krásná funkcionalistická stavba v Praze je a vlastně, jestli asi něco se nám podařilo za ty tři sezóny fungování tam dotáhnout do konce, je tahle ta jako obecná informovanost o významu toho domu, o významu toho území ve smyslu jeho budoucí zástavby a proměny a celkově ho nějakým způsobem zanést na kulturní mapu Prahy. My jsme odtamtud odejít nechtěli, ale vlastně se nám stala taková ta věc, která pakliže se stane, bych řekl, jako v obchodní praxi nebo v biznisu, jak se dneska říká, tak s takovým partnerem potom už lidi většinou nejednají. Bohužel mezi státní správou, respektive řediteli státních institucí je to trochu jinak, takže s tím člověkem se dál jedná, on na tom místě je, ačkoliv z našeho pohledu to prostě jako do nebe volající sprosťárna, co nám tehdy provedl. A vlastně shodou šťastných náhod a vlastně i díky tomu, jaké renomé jsme si tam vytvořili, tak jsme v uvozovkách byli vyzvaní k tomu, abychom vstoupili do jednání s Ministerstvem spravedlnosti, na které přešel tenhle ten objekt bývalých kasáren v Karlíně z Ministerstva obrany loni na podzim, abychom s nimi vstoupili do jednání, jestli mají zájem o to dočasné využití kasáren, což se podařilo zatím ne úplně k ideální podobě, přesně v tom hrají ty faktory, o kterých mluvil už David, jako je ta dočasnost ve smyslu délka trvání smlouvy a nějaké jako obecně její podoby, co můžem, co nemůžem a tak teďka dál jednáme s ministerstvem, abychom tu smlouvu pokud možno vystužili tím směrem, jak my potřebujeme a vlastně to mezidobí, než Ministerstvo spravedlnosti začne tenhle areál přestavovat na justiční palác, jsme využili maximálně ku prospěchu nejen jako fungování našeho místa, ale spíš ku prospěchu celé Prahy a to zatím vidíme, že se nějakým způsobem daří, ale rádi bychom k tomu měli ještě víc rozvázané ruce, tak abychom to mohli dělat delší dobu. Doplňující otázka, protože vím, že nákladové nádraží Žižkov fungovalo jenom v létě a tady doufám, viděl jsem tady nějaké přípravy na zazimování, tak bude to fungovat i v zimě? To je určitě asi jako ten hlavní rozdíl. My, když jsme sem prvně přišli, tak vlastně to, z čeho jsme byli nadšení, že ty
Nákladové nádraží Žižkov bylo prostě jako nákladové nádraží Žižkov, skladovací budova, alias prostě množství skladů, nějakých menších kanceláří, ale vlastně nebylo nikdy připravené na to, aby se tam fungovalo celoročně ve smyslu tom, že sedíte ve vytemperované místnosti na divadle. Tady ty místnosti, jako ta, ve které třeba sedíme, je typologicky ta klasická, co byly ty původní jako noclehárny vojáků, všechny ostatní, nebo drtivá většina ostatních je nějak přestavěna, a nebo zastavená různými příčkami a nějak upravovaná, ale to, co nás první zaujalo, je vlastně objekt, který je na druhé straně toho nádvoří, což je jako kdyby bývala servisní nebo hospodářská budova kasáren. A tu měli vojáci vlastně upravenou později na svůj takový jako společenský sál. Měli tam garáže, ze kterých my jsme se rovnou shodli s kolegy, že jako je úplně ideální udělat divadlo alias hudební klub. Dokonce tam měli bazén, který teda není funkční a s tím plánujeme spíš jako vlastně nějakou nárazovou dramaturgii nebo využití jako ad hoc, co si jaký výtvarník nebo muzikant vymyslí. A v posledku je tam bývalá tělocvična, do které jsme pozvali kamarády z Karlín Studios, kteří donedávna sídlili tady v Karlíně a díky takovému kotrmelci na magistrátu vlastně přišli o možnost pokračovat v té svojí práci v prostorách Holešovické tržnice, což o tom by David taky dokázal vyprávět víc, ale nám přišlo prostě fér, protože to byli karlínští, jak sobě pozvat, takže bývalé tělocvičně je teďka galerie, kterou vedou kurátoři Karlín Studios. A vlastně nás trošku zaskočila neexistence babího léta letos, ale snad to všechno zvládneme a budeme schopni celou zimu fungovat. Furt to berte, takže jsme tady v otevření zhruba 3 měsíce a že máme ještě před sebou spoustu práce, takže k nám buďte schovývaví a držte nám palce. Tak dalším mým hostem je kamarádka z prázdných domů, to je Kačka Nohelová. Protože mě bylo blbý, abych o tom vyprávěl já, tak jsem si pozval kamarádku. My zažíváme takové různé věci. Zaprvé třeba se nám stane, že moderujeme nějakou besedu a vůbec nevíme vlastně, jak to dopadne. Nebo třeba se nám stalo, já ve svém věku jsem dělal Peča Kuču, což byl teda obrovský zážitek pro mě. Ale děláme to tak, že vlastně se snažíme nějakým způsobem popularizovat vlastně tuhletu problematiku. Ale ta popularizace vlastně přišla až potom, co jsme začali sbírat data a já bych se teď Kačke byl udělal takový lehký přehled o tom vlastně, co my děláme a co bychom chtěli hlavně dělat dál. Dobrý večer, já děkuju Petrovi, on mě když tak bude trochu doplňovat, kdybych náhodou něco vynechala. Já úplně nevím, kolik z vás vlastně ví, co dělají prázdní domy. Můžu se jenom jako zeptat, kolik z vás o nás někdy něco slyšelo, nebo tušíte, co vlastně děláme? Díky. Tak já to tak aspoň jako krátce uvedu. My jsme původně iniciativa, teďka už něco přes rok jsme oficiálně spolek, prázdné domy. My jsme se tak jako sešli parta lidí, kterou vlastně štvala problematika prázdných domů, protože i když se tady projdete třeba v centru Prahy, tak jako máte kolem sebe prázdné domy a my jsme tomu nerozuměli, jak je to možný, že na Václaváku někdo může mít 20 let prázdný dům, že přece i z toho jako ekonomického hlediska je to naprosto nesmyslný, takže jsme vytvořili databázi, kterou najdete na webu prázdnedomy.cz. Začali jsme ji plnit právě prázdnými domy, které jsme viděli okolo nás, začali se k nám přidávat další lidi, kteří taky přidávali další objekty do databáze. Teďka už jich tam máme přes 1800 v celé republice. A my vlastně jsme si nejdřív chtěli udělat takový jako monitoring toho stavu, celé té problematiky. Přičemž u každého toho baráku my se snažíme zjistit, pokud to jde, jednak kdo je jeho majitel a snažíme se zjistit, proč ten dům je prázdný. Mysleli jsme si původně, že najdeme v tom nějaký jako algoritmus, nějaký systém. Nakonec jsme zjistili, že těch případů nebo těch příčin chátrání je neuvěřitelné množství. Ne vždycky je to tak, že ten majitel se nestará, že nemá o ten dům zájem, ale často tam jsou nějaké dlouhotrvající soudní spory, kdy ten dům je třeba 10 let prázdný, protože ty strany toho sporu typicky třeba při dědictví se nemůžou dohodnout. A tím, že jsme už jako si to nějak zmonitorovali, tak jsme se snažili tu problematiku dál popularizovat, začali jsme to trochu cpát do médií, jsme hrozně rádi, že média se toho chytla a už vlastně sama vytváří nějaké reportáže, tím pádem se to dostává i mezi veřejnost a veřejnost to začíná vnímat tuhle problematiku jako problém a tím pádem veřejnost zase může trochu tlačit tady na naše politiky, aby pokud to jde, tak něco s prázdnými domy dělala.
nechci se v tom úplně ztratit, protože my bychom o té naší iniciativě tady mohli mluvit jako hodiny a hodiny. Nicméně, co je tím naším dalším záměrem? Nás se často někdo ptá, kolik domů už jsme zachránili, ale to si myslím, že není úplně ta naše role, abychom zachraňovali nějaké konkrétní objekty. My se snažíme upozorňovat na nějaké jako aktuální problémy, ale že bychom přímo někam šli a zachraňovali nějaký dům, to úplně ne. Spíš se snažíme být taková jako platforma pro setkávání těch různých názorů a hledání nějakého toho řešení, které by asi teda mělo přijít s formou nějaké změny legislativy. A zároveň bych teda navázala na hosty, které tady máme, tak my si myslíme, že by bylo velmi prospěšné, kdyby právě legislativa nám umožňovala více využívat tyto krátkodobé pronájmy nebo to dočasné využití staveb. Typicky, když jsme tady v kasárnách, tak jako víme, že tady je nějaký záměr s tímhle domem, ale víme, že bude určitě realizován až v horizontu několika let. A tak jsme strašně rádi, že se povedlo tady aspoň částečně nějaké krátkodobé využití, že ta stavba žije, ty lidi se sem vlastně učí chodit a má to nějakou náplň. Byli bychom moc rádi, kdyby se to povedlo i v nějakých dalších domech. Tak jo, tak já děkuju. Takže nám zbyla paní náměstkyně a já tam budu mít takovou otázku na vás. Já navážu na to, co říkala Kačka, na to monitorování těch prázdných domů. A my jsme na to vlastně narazili i na té besedě v tom kempu, kdy vlastně tam byl dotaz, zda má Praha dobře zmapovaný vlastně svoje volné prostory. Pan Rak říkal, že ano, ale že vlastně to není veřejný seznam. Vy jste tam docela razantně vystoupila s tím, že teda si přejete, aby to byl teda ten seznam veřejný, tak já bych chtěl tady nabídnout za prázdní domy, že my to klidně uděláme zadarmo, jako tenhle ten seznam, že klidně to zveřejníme. Mimochodem ty naše informace si samozřejmě všichni můžete prohlídnout prostě na tom webu a můžete si tam najít prostě podle katastru i toho vlastníka a tak dále, tak dále. Tak to si myslím, že by bylo hrozně důležitý. Ale ta otázka teda, jo. Já vím, že jste ze strany Zelených a strana Zelených vlastně ještě předtím, než začala hodně protěžovat ty sociální prvky, tak se hodně tam o to zelený, vlastně ekologie. A já si myslím, že právě to je hrozně důležitá věc, že my se furt bavíme o nějaký recyklaci a kruhové ekonomice a recyklaci odpadu, ale vlastně, když přijde vlastně slovo na prázdné budovy, tak najednou tam tyhle ty věci přestanou být slyšen a říká se, že vlastně je mnohem ekonomičtější, když ten dům se zbourá a postaví se nový. Já se teda vůbec nemyslím, já si myslím, že naopak bychom měli využívat to, co už máme. A mě by zajímalo teda, jestli strana Zelených má třeba, nebo chtěla by mít možná, jako na tohleto recept. Tak dobrý den. Já mám teda v Radě hlavně města na starosti územní rozvoj, tak teda jako důvod, proč jsem tu, myslím, že je důležitější, než jaké jsem strany. A navážu na to, co tady říkal pan Jazajry, myslím, že ty recepty ze zahraničí existují a že není potřeba objevovat kolo. A jsem ráda, že žijeme v době, kdy se sešlo více impulzů, které vlastně nutí politiky a úředníky, aby k tomu tématu opuštěných nebo nevyužívaných budov, dlouhodobě nevyužívaných, aby k ním byly vnímavější. Jo. Myslím, že jsme si prošli v historii takovými jako vlnami, kdy jsme věřili, že když to svěříme nějaké soukromé společnosti, že ona se o to dobře postará a vyřeší to, tak výsledek můžeme vidět třeba u Pražské tržnice. Myslím, že hodně těch budov bylo nebo je prázdných, protože se vlastně čekalo na jejich prodej, že tady byla taková ta nálada, že město neumí s věcmi hospodařit nebo by je ani nemělo mít a že by lepší je prodat, tak se čekalo na toho kupce. A tak jsem ráda, že jsme teďka se dokutálili do doby, kdy si politici, a já to vnímám jako pozitivum, chtějí honit tričko na střihání pásek při oživování prázdných budov. Myslím, že se zase ta doba jako pak překulí někam jinam a budeme na ní vzpomínat rádi. A že jsou tu občanské iniciativy, které na to upozorňují a které vlastně vytvářejí ten tlak. Protože popravdě řečeno, když se mi tak jednou za týden 14 dnů objeví v mailu dotaz nějakého spolku nebo nějaké organizace, jestli nevím o nějakém prázdném prostoru, který by si mohli pronajmout, tak já říkám, prosím, najděte si
webové stránky prázdných domů. A říkám to teda s omluvou a s přiznáním, že v tomhle tom zatím město selhává, že neexistuje žádný uživatelsky přívětivý katalog těch budov nebo prostorů s vlastně už rovnou i možností třídit, k čemu jsou vhodné nebo co by tam město preferovalo. A tenhle dluh doufám, že se nám v následujících měsících podaří splatit. S tím seznamem je to trošku jako z toho kulového blesku, jako máte seznam a mohla bych ho vidět. Já si teda trošku myslím, že ten seznam vlastně jako neexistuje. Že problém není s jeho zveřejněním, ale s jeho vznikem a je to prostě komplikovaná věc, nicméně pan Rak nám všem slíbil, že ho postupně bude tedy předávat a i některé jeho části jistě rád sám zveřejní, právě chystá ten realitní web, který by měl nabízet městské prostory k pronájmu nebo k využití. A to, co jakoby, podle mě, jak jsem říkala, že se ta doba zase odkulí někam jinam, tak myslím, že toto nebezpečí nebo ta výzva, která tu číhá a o které hezky mluvil Matěj Velek v té debatě minulý týden, jsou ty ekonomické souvislosti. Když se podíváte do rozpočtu hlavního města Prahy, tak zjistíte, že kapitola hospodaření s majetkem má na tom řádku nulu. To znamená, že ten nemovitý majetek, a teď nemluvím o pozemcích, ale o budovách, vlastně nic nevydělává. Že všechno, co vydělá, tak se zase vrací do jeho obnovy a já teda dodávám, a kdo ví, kolik se toho ztratí po cestě. Třeba tím, že jsou ty budovy prázdné a že ta prázdná budova je vlastně drahá. Tahle ta nula všechny děsí a tudíž bude tlak na to, aby ty budovy vydělávaly. A takový první jako test, jak to vlastně je, se ukáže, myslím, na té pražské tržnici, kde bychom rádi, nebo já bych ráda, aby to byl areál, kde se bude mísit mnoho funkcí, kde bude důvod chodit tam ráno, odpoledne i večer, a který nebude ztrátový, ale zároveň nebude hlavním nebo jediným kritériem pro nájemce, aby odváděli vysoké nájemné do rozpočtu hlavního města Prahy. A vytvořit tenhle ten funkční mix nebude jednoduché, nemáme s tím moc zkušeností v Praze a bude to prostě souboj těch, kdo tlačí na tu ekonomiku a těch, kdo tlačí třeba na nějaké veřejně prospěšné věci. A já si myslím, že zkušenosti, které tady má Matěj nebo pan Skála nebo pan Žazajdy, vám vlastně můžou pomoct pojmenovat, že to nejsou věci v rozporu, ale že můžou být v symbioze. Ještě jsem chtěla říct jednu důležitou věc a teď jsem ji zapomněla, tak v příštím kole. Jo, ta recyklace, pardon. No, to já říkám vždycky, když na tohoto téma dojde, že není frajeřina postavit dům na zelené louce nebo ho zbourat, ale že je frajeřina se starat dobře o dům, který tu máme od předků a možná by stálo za to, kdyby třeba jsme s pomocí IPRu spočítali, jak je to s nějakou energetickou náročností toho, že sice ta budova je třeba energeticky náročnější, ale vlastně její zbourání a postavení té nové je energeticky ještě náročnější. A mohli bychom si na nějakých třeba vybraných budovách ukázat, jak ta ekonomika z pohledu třeba 50 let funguje. Takový podklad myslím, že město nemá. Tak já děkuju. Já ještě bych dodal, že vlastně minister radník, která je zodpovědná za majetek, že tam je prostě někdo jiný, takže to jenom abych pro to dokreslení a mám takovou doplňující otázku a tam jsme se bavili o tom seznamu, který není. Vy jste říkala, že ani takhle, že neexistuje asi nejspíš. A taková spekulace, myslíte si, že to je schválně, že neexistuje, že potom se ten majetek lepším způsobem pronajímá, anebo prostě je to normálně, že prostě se s tím nikdy nepočítalo, že by takovýhle měli být. Protože my vlastně všichni, kteří s tímhletím fenoménem jakoby, pracujeme, tak víme, že
není žádná metodika vlastně jako města, jak s tímhle tím pracovat. Určitě oba dva chlapci, kteří vlastně to dělají, tak vidí, že musí znát ty správné lidi a že prostě si musí to obšlápnout, jinak to prostě nejde. Jo. Ale na jednu stranu ano, jako je to nějaká pionýrská činnost, na druhé straně je to docela takový, já bych neřekl ponižující, ale je to takový prostě, není to systémový. Jo. Takže jenom kdybyste řekla tu svoji domněnku, zda to je úmysl, nebo ne. Myslím, že je to kombinace záměrů, protože informace rovná se moc a peníze a když ty informace někdo má a někdo jiný je nemá, tak samozřejmě mají nějakou hodnotu ještě vyšší. Ale je to tedy kombinace podle mě záměrů těch, řekněme, předchozích generací úředníků odboru majetku plus řekněme, jako nějaká nepečlivost nebo nezájem o tu věc. Jo. Třeba my máme smlouvy s, nebo o náš majetek se starají takzvané správcovské firmy. Není to tak, že by nějaký pan úředník Novák, který sedí naproti v budově na magistrátu, měl na starosti nějaké budovy. On má vlastně na starosti správní firmy, které se o ty budovy starají lépe či hůře. A tyhle správní firmy jsou z 90. let, jsem měla v ruce smlouvu, která je ještě psaná na stroji, skoro, jako vlastně z roku 92. Ty seznamy těch nemovitostí, o které se starají, nejsou ani digitalizovány, je to prostě nějaký jako ohmataný papír. A tyhle ty firmy podle mě trochu polevily nebo prostě netlačilo na ně město tak, aby se chovali dobře a třeba vůbec nejsou motivovány k tomu nemít ty prázdné prostory. Tam prostě není žádná motivace, že dostanou víc peněz, když ty prostory nebudou dlouhodobě prázdné nebo naopak nějaké sankce, když jsou dlouhodobě prázdné a projevuje se to i v takových maličkostech, jako jsou byty. Prostě město má 8000 bytů, a z toho se třeba ukazuje, že stovky bytů jsou dlouhodobě prázdní. Jsou třeba prázdní, protože tam někde praskla stoupačka a nikdo ji neopravil a ten byt je jako v uvozovkách zařazen do kategorie k opravě a teď jako do té kolonky k opravě nepřitečou peníze, tak se to jako neopravuje, je to prázdní. No, tak asi bych už měla začít mluvit o našem baráku trošku pozitivněji. Takže je to kombinace a myslím, že kolega Procházka, což je radní pro majetek, tak má jako vůli to měnit, ale když přijdete do domu, kde byli lidi zvyklí 20 let něco dělat nějak, tak samozřejmě to změnit z měsíce na měsíc nebo z roku na rok není úplně jednoduchý. Zároveň ty příklady jako Hybernská 4 nebo radniční domy prostě ukazují, že i ti úředníci pochopili, že musí se chovat jinak a leckdy jsou vstřícní i nad opravdu rámec toho, co by museli. A my se tady, Tarko, jenom abych vysvětlil, my se tady trošičku grilujeme kvůli vlastně magistrátnímu majetku, ale jenom pro vaše vysvětlení, takovýhle majetku je samozřejmě v různé vlastnictví. Máme v tom státní majetek a tam ještě vlastně to vlastní různé organizace. Máme samozřejmě svěřený majetek městským částem, na který magistrát si nedošlápne. A pak samozřejmě máme spoustu majetku, který je v soukromých rukou. Nicméně, proč my o tom tady mluvíme? Protože Praha vlastně by mohla nastavit nějaké podmínky pro využívání tohoto majetku, ale tam by se to asi dělalo velice špatně, kdyby ona sama vlastně neměla v tom pořádek. Jo? To si myslím, že pokud chceme tlačit na soukromého vlastníka, aby využíval svůj majetek, tak bychom mu měli dát vlastně jakoby dobrý příklad. Nicméně, my jsme se bavili o nějaké ekonomice, ale jsou i další dokumenty a protože vlastně tady jsme v prostředí, kde žije kultura, tak existují samozřejmě i jiné dokumenty Prahy, kde se bavíme o kultuře, existuje nějaký strategický plán Prahy. A v podstatě pojďme přemýšlet nad tím, že prázdní domy nejsou jenom problémem, a pojďme přemýšlet nad tím, že to je vlastně nějaká výzva a že zrovna třeba to, co se děje tady, tak je jako naprostá paráda a může se to dít na dalších místech a to bych se tady zeptal právě Nissana, protože ten má zkušenosti ze zahraničí. Asi se budeme bavit o Amsterdamu nejspíš.
protože tam je vlastně, tam se vytváří zaprvé nějaká alternativní kulturní scéna právě v těle těch domech a i alternativní turistický ruch, což mi připadá naprosto fantastický, že vlastně by si představte, že přijdou turisti a nejdou se podívat na ten Orloj a přijdou sem třeba do Karlický kasáren. No? To mi přijde jakoby naprosto skvělý. Takže kdyby se Nesane něco řekl o tom Amsterdamu, jak to funguje, zda vlastně tam do toho jdou nějaké peníze z města nebo přímo od státu, anebo je to čistě soukromá iniciativa? Tak ano, je to pravda, já jsem trošku zamilovaný do toho, jak to dělají v Amsterdamu, ale oni to dělají z takových jakoby třech makro, mezo a mikro úrovních. Nejdřív si stanovili, že Amsterdam je kulturní, finanční, společenský a takový velice svým způsobem avantgardní město. A spočítali si, že je důležité, aby v tom městě žili kreativní lidi a aby tam žili umělci. A taky zjistili, že spousta takových lidí jsou na začátku svých kariér a potřebují pomoc s dostupnými prostory. A přemýšleli, jak tyhle lidi v tom městě udržet, nebo jak je přilákat do toho města. Začali podporovat kreativní centra. A v podstatě nechávají na těch kreativcích, aby si ty prostory nacházeli sami, nebo aspoň těch začátcích jim pochopitelně nabídli nějaký městský prostory, ale ty se rychle vyčerpaly. A v současné době je v Amsterdamu asi 60 kreativních center, větších nebo menších. A město v podstatě vytvořilo strategii na základě strategického plánu podpory těchto center, oni tomu říkají Brotplatzen, což jsou vlastně inkubátory, stanovili si kritéria, kdo v těch Brotplatzen může získat nějaký prostor a pomáhají těm centrem finančně, to znamená, že jim dávají peníze na metr čtvereční do toho startu, aby se rozjeli, to znamená, že tady třeba kolega Velek by od města dostal, já nevím, myslím, že dávají nějakých 200 euro na metr čtvereční, ale oni pochopitelně, když za něma někdo přijde s domem, který má 5000 metrů čtvereční, tak oni mu řeknou, musíš tam mít minimálně 40% ploch určený pro tyhle ty naše kreativce a zbytek si může dělat komerci, takže mu dají peníze na těch 40% ploch, nebo 60% ploch, nebo 100% ploch, to je jedno. Ale pak samozřejmě je kontrolují a hlídají a taky mají systém výběru těch lidí, kteří do těch domů můžou jít. Takže tím pádem oni si ve městě drží spoustu kreativních lidí, kteří jim neodchází do Londýna nebo do Berlína, ale zůstávají v Amsterdamu a můžou tam být určitou dobu, můžou mít ten status a pak musí mít určitý výdělky a je to podobné jako v podstatě s finančně dostupným bydlením, když jako na tom nejseš moc dobře příjmové, tak ti pomůžem, jakmile se postavíš na vlastní nohy, tak máš možnost být normálně součástí komerčního trhu. Takže tohle je velice zajímavý a já doufám, že se nám podaří právě ve spojitosti s prázdnými domy třeba nějaký tyhle ty lidi samozřejmě přivést toho ředitele odboru na radnici, který to celý v podstatě před 15 lety nastartoval. To byli bývalí lidi, kteří měli blízko k squattingu a těmhle s těm domů a potom jak stárli, tak se víc jakoby profesionalizovali, institucionalizovali. Takže tam je třeba taková parta, která se jmenuje Urban Resort a tam má už 14 budov, menších, větších. A právě pronajímají si je taky od soukromé sféry. Třeba je tam jedna bývalá oční klinika na periferii města, která sloužila jako administrativní budova a klinika. A ta firma prostě už ji nechce, protože nesplňuje ty parametry, tak ten barák tam straší, takže oni si to třeba pronajali. Dlouhodobě dokonce už jsou v takové fázi, že některé ty budovy si kupujou. A tenhle model se mi hrozně líbí, protože je zaměřený na ten kulturní a kreativní průmysl. A kulturní a kreativní průmysl je nesmírně, řekl bych, progresivní ekonomika pro města 21. století. Ekonomika s vysokou přidanou hodnotou, založená na kreativcích, kteří zase vytvářejí kvalitu města.
A ta strategie si myslím, že by byla i dobrá pro Prahu, protože Praha je taky nesmírně kulturní, tradičně kosmopolitní a otevřené město. Určitě by zde řada lidí chtěla bydlet a chce, protože pořád má dostupné ceny. A bude to soutěž měst, která už je, a prázdní doby by k tomu mohli přispět. Podívejte se třeba na Invalidovnu, tam je, já nevím, 13 až 20 tisíc metrů čtverečních, kolik má kasárna, že i když je to dočasné, jsou tady další velké objekty v soukromých rukou, Cukrovarnický palác, ten dům u Stýblu na Václaváku. No prostě, kdyby se našel způsob podpory státní nebo městské, plus nějaká správná metodika, tak takovýhle kreativci, jako jsou naši řečníci, by určitě se mnohonásobně rozrostli a bylo by to pro prospěch věci. Tak to je asi k tomu Amsterdamu. Tak děkuju. A já jsem chtěl, když tak poprosit, protože my jsme si projeli nějaký kolečko, tak když budou nějaký dotazy, tak samozřejmě budeme hrozně rádi. Tam už vidím první dotaz. Dobrý večer, Karolína. Já jsem přišla trochu pozdě, ale jenom bych chtěla zareagovat na to, co jste říkal teď. Částečně s váma souhlasím, že je super podporovat kreativní lidi a že to potřebujeme, ale samozřejmě ty města to dělají v podstatě s ekonomickým záměrem a je to takový ta soutěživost těch měst, že vlastně přišli na to, že s kreativním průmyslem přichází zisk, takže oni to dělají s jasným ekonomickým záměrem a myslím si, že je důležitý si připravit jako předem strategii, jak potom vlastně předcházet tomu, že se stanete jako... že se vlastně to město nezničí samo sebe tím, že se vlastně jako požere a přitáhne příliš mnoho lidí a stane se absolutně nedostupným, jako třeba Berlín. Jakože, a já teda neznám úplně případ, vypadá to, že potřebujete něco říct, ale neznám případ Amsterdamu, ale jenom jestli tomu třeba rozumíte, tak by mě zajímalo, jestli tam mají nějakou takovou strategii, jak potom právě ochránit ty lidi, kteří tady ten rozvoj nastartovali. Protože, no to už... Ne, já tomu moc nerozumím, ale jenom jsem zaznamenala, že Richard Florida, který byl vlastně hlavní zastánce toho kreativního města a propagátor té myšlenky, že ten kreativní průmysl zachrání ty města a jakoby, že nepotřebujeme v podstatě podporovat žádný jiný průmysl než ten kreativní, protože ty města se takhle dokážou rozvinout sami, tak už vlastně zjistil, že to nebyla úplně ta správná teorie. Já jenom bych se zeptal, myslíte si, že třeba Praha... když tuto podporu nemá, že je dostupná teďkon, že je finančně dostupná pro nájmy. Já to si to právě taky myslím, tak... Já na to jenom zareaguju z pozice, nebo já nechci teď jako zobecňovat, já nebudu mluvit jako o nějakým obecným receptu, ale spíš o tom, k čemu my jsme se odhodlali tady a možná, že tím trošku budu stát v nějaké jako opozici vůči tomu, co říkal Nisan Jazairi. A ne nutně. My, když jsme se dozvěděli vůbec od místostarosty tady na Praze 8 Petra Vilguse, že k téhle té rošádě z ministerstva obrany na ministerstvo spravedlnosti dojde a že pravděpodobně ministerstvo spravedlnosti s tímhle domem nebude umět nakládat v následujících jako 10 letech třeba a že to dává smysl oslovit s tím dočasným využitím pro ten účel, který teďka tady zkoušíme postupně naplňovat, tak jsme začali chodit víc a víc do Karlína, protože nikdo z nás Karlína původem není a začali jsme zjišťovat, jak vlastně Karlín vypadá. A Karlín se možná v mnoha ohledech dá označit jako za takový model toho, jak se město může trošku jako vymknout z kloubů, protože po povodních v roce 2002, v velké míře zjednodušení, se dá říct, že vlastně se tady dost vyměnilo původní obyvatelstvo. Zase zjednodušeně, nebydlí tady tolik Romů, kolik tady bydlelo, není to místo, kde prostě běžně jste na každém rohu našla čtyřkovou hospodu. Naopak dneska je tady všechno hodně nafintěné, byty se extrémně jako tady zdražily, byt si tady dneska už nikdo prakticky nekoupí. Moji kamarádi, kteří ho těsně po povodních koupili, tak říkali, škoda, že si ho nekoupil, taky neměl bys to daleko z práce domů, ale to už teďka prostě není reálné. A my, když jsme přemýšleli nad tím, v čem by kasárna Karlín měly být jako trochu jiným místem, než ta, která po Praze teďka jako postupně tak rostou a není jich málo, tak jsme se shodli na tom, že vlastně jako naší
jak se dneska říká, cílovkou, by měly být vlastně úplně obyčejní lidé. Jo? A hodně jsme se dívali jako sami na sebe, jakou máme jako kupní sílu, s kolika peněz jdeme v kapse na koncert, s kolika peněz jdeme na výstavu, co jsme ochotní zaplatit za pivo, a ptali jsme se i prostě našich místních řemeslníků, kteří tady bydlí přes ulici a chodí nám prostě pomáhat s opravou záchodu a elektriky. A oni sami přesně tohle potvrzovali, že jako Karlín se opravdu změnil za poslední roky tak, že oni ty místní nemají kam chodit. Ty, kteří se sem nastěhovali, tak ty jako pochopitelně ty nové podniky vyhovují a jsou teďka čím dál tím víc jako šťastní za to, že kasárna, byť na těch třeba pár let, co budou takhle fungovat, tady jsou, protože vlastně jsme takovým jako takovou trochu brzdou gentrifikace a trochu brzdou tohohle z toho jako trendy rozvoje Prahy, který podle mě jako v reakci na tu otázku Petra je tím, co z Prahy činí trošku jako nedostupné místo, nebo postupně, jo. A ten Berlín je docela dobrý příklad, já jsem tam rok a půl pracoval na univerzitě a vlastně mám pocit, že už jenom za ten rok a půl, co jsem tam bydlel, tak se spoustu věcí změnilo k nepoznání a místa, co byla přátelská, už úplně tak jako přátelská pro lidi nejsou. Takže my jsme se tady třeba rozhodli jít jako touhletou cestou, která je v mnoha ohledech jako dost nepříjemná, vlastně člověk by si jako říkal, že by mělo jí to město dotovat, ono nutně nemusí, ale vlastně asi by jí jako mělo víc vytvářet podmínky, aby ne každé to kreativní centrum, jak o tom mluvil Nissan Cezayry, bylo jenom jako kdyby orientované na zisk nebo na progres toho města. Jo, často jsou to fakt, nebo aspoň tak, jak my o tom mluvíme tady a jak to i vnímají lidi, kteří sem chodí častěji, jsou to takové ty jako ostrůvky svobody v rámci nějakého jako bublajícího velkoměsta, které prostě jede a nekouká se napravo, nalevo. Si to můžu doplnit, jenom jsem jako strašně ráda, že ta otázka padla, protože je to jako odvrácená tvář toho fenoménu oživování. Myslím, že takovým jako příkladem, kdy třeba mě už jako trochu zamrazilo, je projekt v Holešovicích Vnitroblok, který, když se otevřel, tak jsem jako byla nadšená, chodila jsem tam kousek vedle do školy, to místo jako znám, přišlo mi to super, ale teď, když tam vlastně přijdu, tak na mě jako padne taková tíseň, protože jako mám náměstkovský plat, není úplně nízký, ale jako i pro mě už tam ty ceny mi přijdou prostě divný a stává se z toho takový jako ghetto těch, co na to mají. A mimochodem tady za rohem, až to skončí, tak kdybyste chtěli, tak je v ulici, která se jmenuje tuším Vítkova 2, tady taková ulice. Tak ve Vítkově 2 je galerie a v té galerii teďka měsíc do konce října je výstava, která se jmenuje Hospoda u hada, a je to normálně hospoda a je to právě ta hospoda, která už v Karlíně není. Je to vlastně jako odpověď na to zmizení těch čtyřek. Takže tam dostanete pivo bez EET lístku za cenu, kterou si ty místňáci můžou dovolit, a v té hospodě mají každý den narváno, protože tam právě ty lidi, co už tady nemají kam chodit, tak tam chodí. Akorát, že to je teda jenom do konce října. A abych teda skončila pozitivně, v tom vidím právě třeba sílu toho města, kdy v radničních domech taky je nějaký bar nebo možnost si tam koupit občerstvení, je možný si tam pronajmout prostor pro nějaké setkání, spolku a tak, což taky v Praze hodně chybí. A my se tam budeme prostě snažit ty ceny držet co nejníž. Ačkoliv je to v úplném centru města, tak ty nájmy i ty ceny nápojů by měly být přívětivý a měly by prostě být nízkoprahový. Já ještě jenom bych zareagoval na ten váš dotaz. No ne, já si samozřejmě nemyslím, že by prázdní domy a kreativní centra měly sloužit jenom kreativcům, který jsou čím dál tím profesionálnější a vydělávají víc peněz. To byl příklad spíš z Amsterdamu, kde pochopitelně má tuhle třídu lidí a chtějí si v tom městě udržet, protože spousta lidí odchází, ale všichni vám řeknou, že z Prahy většina kreativních lidí odchází, protože hlavně ty, kteří ještě nemají dostatečné příjmy, protože se tady v podstatě neuživí. Teďkon třeba skončil ten dopravní podnik
A ačkoliv tam měli spoustu Orko, myslím, ta velká budova, ačkoliv tam měli poměrně vysoký nájmy, tak spousta lidí, kteří tam odsaď odchází, velice beznadějně hledají další prostory. Možná vy máte svou zkušenost. A co ty lidi udělají? No tak já nevím, no tak půjdou do nějakých komerčních nájmů, nebo odejdou, že jo, z toho města, což je škoda. A my tady máme v téhle zemi spoustu inženýrů a technicky vzdělaných lidí, ale těch kreativních lidí, i když Češi jsou nesmírně talentovaní v tomhle směru, tady tolik není a mohlo by jich být mnohem víc, kdyby se jim dali podmínky. A pochopitelně, když vzniknou takový kreativní velký centra, tak tam je prostor na lokální život a na dostupnost služeb a i na jiné aktivity, které můžou být velice přístupné pro všechny. A já jsem ten poslední, který by chtěl nepodporovat lokální život a normální čtyřky a prostě různé komunity a subkultury. Myslím si, že to všechno se na sebe může navázat, jo? Tak jenom proto... Já se asi zastanu prostě jako chlapců z Nitrobloku a to je z toho důvodu, že prostě oni přeci jenom dělají to jakoby na svoje triko, dělají to za svoje peníze a něco jakoby naznačili, jo? To znamená, oni vlastně i tím svým bojem jakoby s těmi stavebními předpisy a s tím jakoby ze začátku punkovým přístupem, tak jako hodně jako lidem otevřeli oči a najednou se zjistilo, že prostě u nějakého domu nebo prázdního prostoru není potřeba prostě obrovských investic a nějaký ty prostě metry krychlový a já nevím, prostě 100 tisíce na opravy a že se teda otevřít hned. Jo. Takže to si myslím, že je taková nějak jejich role velká, která prostě nebude zapomenuta. Samozřejmě nějaká ta komercionalizace tam určitě je, ale mě to vlastně nevadí, protože já tam prostě pak jako nebudu chodit a budu si vybírat jakoby jiný prostor, jo. A myslím si, že vedle tohle to zase vzniknou prostě další jakoby věci a tady kousíček máme přístav, který prostě funguje taky jako velice zajímavým způsobem. Tak to jenom, že jsem je potřeboval nějakým způsobem jako lehce obhájit a teďko, ještě Kačka teda něco dodá? Bych jenom ještě na to taky chtěla zareagovat. Já třeba dneska jsem se právě bavila se svými kamarády, že jdu na tuhle debatu a že se tady budeme bavit o dočasných pronájmech a já mám pořád trochu pocit, že ta jako debata v rámci té veřejnosti, která zrovna třeba semka nepřijde, tak je pořád zamrzlá v tom, že já když někomu poskytnu nějaký prostor jako zadarmo nebo jako velmi levně, takže to je nějaký jako příživník. Když to právě jako jak to Nisan pojmenoval, že přece jenom jako ta ekonomika kolem těch lidí tady je a že i když město nedostane třeba něco právě z toho nájmu, tak ale jemu se to vrátí v nějaké jako jiné podobě. Jo, takže jako my jsme tady asi přece jenom nějaká bublina, kterou to trochu zajímá a která o tom tématu jako přemýšlí trochu ve větší šířce, ale myslím si, že to pořád není většina těch lidí. Já ještě malinko dodám a to je právě, co se týče těch hraničních domů. Já si myslím, že to je prostě taky úžasná věc a to je právě, já tomu říkám, prostě nějaký centrum deviace tam okolo toho Staroměstského náměstí, kde prostě je to naprosto šílený a je vidět, jak ta Praha prostě ten turistický ruch nezvládá a najednou tam prostě vidíte, prostě, kde mají prostě kafe za 3 pětky a můžete tam sedět a nikdo vás neotravuje, abyste si dál a dál objednávali a můžete si tam vlastně i svůj projekt, docela levný nájem, prostě za nějaký sál, tak to si myslím, že tohle je možná mnohem důležitější pro tu Prahu a vlastně Praha, jako město by nemělo až tak vydělávat, město by prostě mělo pečovat o ten svůj prostor a myslím, že tohle je hrozně důležitý, jo, a že to bude nějaký boj možná i dál, aby se tam tenhle ten prostor udržel a naopak, aby se rozšířil. Tak jenom k tomu Vnitrobloku mi se ten projekt moc líbí, obdivuju to, co tam udělali a jenom myslím, že je prostě potřeba pojmenovat tu stinnou stránku. Věřím, že to má nějaký svý důvody a věřím, že třeba za rok řeknou, už jsme všechno, co jsme do toho investovali, splatili a můžeme tady prostě vyhlásit jako happy hour, který bude trvat třeba 12 hodin denně, jo? Tak jenom jako ten projekt má můj obdiv, ale jako dobrý říct i to B. A já jenom pořád čekám, kdy Matěj Velek řekne, že tomuhle státu ušetřil těch 20 milionů. To sem prostě strašně patří. Matěj, ještě vydrž, prosím tě. A já bych vlastně k tomu ještě připojil svoji otázku, aby to i na Davida.
si představ, že prostě můžeš, máš tu moc na magistrátu nastavit nějaké podmínky, jo, aby si pomohl lidem vlastně jako si ty, co by si chtěl. Já za sebe ti tak podsunu myšlenku zpřehlednit situaci. Jo, tohle tomu určitě chybí, já to vztáhnu teďka rovnou na sebe. Ve chvíli, kdy mě s tím nápadem vyzval Petr Vilgus, místostarosta tady na Praze 8, a my jsme začali jednat s ministerstvem spravedlnosti, tak ve chvíli, kdy jakkoliv ta smlouva nedopadla úplně podle našich představ, tak jsem vlastně byl konfrontovaný jako s dvěma typy reakcí. Za jedna, že to je úplně neuvěřitelné, že něco takového se prostě v Čechách nebo v Praze podařilo, že to prostě najednou má úplně jako světový zvuk. Já jsem si tak říkal, že to je jako zajímavé, že ty lidi mají to očekávání ještě dřív, než my jsme cokoliv reálně udělali, ale jako té důvěry jsem si vážil a z druhé strany se speciálně po mně, protože my jsme se dohodli na začátku s kolegyněmi a s kolegy, že teda tomu budu dávat já tu tvář, ať my stojíme jako nějaké anonymní sdružení za tím projektem, tak po mně se svezlo prostě strašná vlna nenávisti, závisti, že prostě 100% musím s tím ministrem Pelikánem něco mít a kde si co si, jo. A tak já můžu jako prohlásit úplně zcela zodpovědně, že s ministrem Pelikánem nic nemám, nemám nic ani s Petrem Vilgusem, ani s žádným dalším politikem. Dělal jsem kdysi poradce Ondrovi Liškovi na ministerstvu, ale to je tak asi jako nejblíž k jakému politikovi jsem kdy měl. A v reálu myslím si, že to zpřehlednění té situace by tomu určitě prospělo. Jo. A to B, které k tomu říkám, že mě vlastně jako vždycky strašně překvapuje, jak moc jsou lidi, kteří se pohybují v tomhle jako segmentu společnosti nebo kultury, mezi sebou na nože, že mi to připomíná jako horší úkaz než politické strany mezi sebou. Jo. Já jsem vlastně strašně vděčný jako tomu, že David s Natálkou a s Honzou dělají Kontejnol, protože to dělají trochu jinak, než my jsme dělali Nádraží nebo teďka děláme Kasárna. Jsem strašně rád, že Štěpán s Michalem a s ostatními dělají Přístav a že prostě jsou v Praze i lidi, jako je Ondra Kobza a já nevím co dalšího. A vlastně vždycky, když se mluví o nějaké konkurenci, tak já si myslím, že si vlastně jako vůbec nekonkurujeme. Si myslím, že prostě je super, že si v Praze člověk může rozhodnout, jestli teda za to kafe zaplatí spoustu peněz a jde do vnitrobloku, nebo že za něj zaplatí 30 korun a jde do radničních domů, anebo že za něj zaplatí 35 korun a jde do kasáren Karlín, anebo já nevím, kolik teďka stojí v Kontejnelu. Jo. A A je to vlastně jako věc, že Praha bude fakt zajímavá ve chvíli, nebo Praha je super město a je už zajímavá teďka, ale bude ještě zajímavější ve chvíli, kdy budeme moct po Praze jako chodit a říkat si při takové té jako náhodné procházce, tak kam teďka zajdem. Jo, tohle je ta Holešovická tržnice a tam se přesně dá strávit ten celý den. Jako nakoupíme tam večeři, podíváme se na výstavu a ještě si koupíme lístky v předprodeji na Jatka. Jo. A to si myslím, že je ten jako model, kam by to směřovat mělo, ten recept na to, jak bychom se k němu měli dostat, nemám, ale myslím si, že minimálně pro všechny ty škarohlídly ta transparentnost je strašně jako důležitá a potom se budou i s nás jako ty prostě ambice a ty snažení jako líp obhajovat. No. Můžu? Tak já jsem taky nejdřív chtěl bránit kluky z vnitrobloku, ne, že by to byli nějaký kamarádi, ale Devo, to ty jsi se ptal na otázku, co si myslím, že by se na magistrátu mělo změnit a díky tomu, že tam my, kluci z vnitrobloku, Matěj, chodíme posledních 6 let je každý den otravovat, tak ty lidi daleko víc vědí, o čem se s nima bavíme. Když my jsme přišli poprvé a řekli jsme, my chceme, abyste nám dali prázdný barák, aby jsme tady udělali výstavu, tak všichni úplně jste se zbláznili, to není možné. A teď už se to mění a daleko víc ty úředníci, sami ty úředníci chápou, co po nich chceme, což bylo dřív pro nás nepředstavitelné. Nekomerční nájem, to, takovýhle věci pro ně byly nepochopitelné, nebo umístit cokoliv na zeleň, to bylo prostě no go. A teď se to postupně posouvá a je to přesně díky tomu, že je těchto iniciativ víc a víc. Potom jsem se ještě chtěl vyjádřit k tomu, proč neexistuje ten seznam, nebo je to taková moje domněnka. Tak si myslím, že
ten člověk, co tam seděl před panem Rakem, moc dobře věděl, že... Když pana Svobodu. Myslím pana Svobodu, že když skončí a odejde s tím, že má ve své hlavě všechno tohle, tak budou všichni muset volat panu Svobodovi a ptát se ho, prosím vás, tady ten barák patří komu, jak to je. A to je obrovsky cený, jo, informace. Takže souhlasím s domněnkou. A poslední věc, co jsem chtěl říct k tomu, že zdražování, já si myslím, že to je, Matěj, já i kluci z Nitrobloku se tím teďkon živíme, vychází to postupně, první tři roky jsem do toho měl ještě jinou práci, teď už ne, ale je to normální odvětví biznisu a je úplně OK, že u nich kafe stojí 59 a nemyslím si, že by měli udělat to, že si řeknou, hele, my teďkon budeme dělat 12 hodin happy hours, protože už jsme to vydělali. To není biznis, i když si tomu říkáme kultura, tak pořád je to biznis a každý chceme na konci jezdit Mercedesem. Já nechci jezdit Mercedesem, ale to nevadí. No, jenom si pojďme říct, že pak prostě v těch čtvrtích bydlí lidi, kteří vyjdou na tu ulici a nemají kam jít. To znamená, ten problém nestojí jako, že si nemůžeme, když jdeme v neděli strávit odpoledne ve městě, vybrat, kam zajdem. To můžeme. Ale já mluvím o tom, co to dělá s tou čtvrtí. Že v té čtvrti bydlí nějaký lidi, že jsou zvyklí prostě tam jít do obchodu a pak si dát cestou z práce pivo. A když to jako najednou nemůžou udělat, tak se z té čtvrti odstěhují. A to asi nechcem, že jo. Takže prostě tyhle ty místa pozitivní deviace mají strašně silnou gravitaci a něco si dělají s tou čtvrtí celou. A když takových míst je v té čtvrti najednou jako moc u sebe, tak ty projekty jsou jako úspěšní, ale mají nějaký dopad na ty místní. Plus, nechci to přivolávat, ale myslím, že fakt jako žijeme v době, kdy se skoro všem daří dobře a je tady ta tržní síla těch jako zdravých, úspěšných lidí, kteří prostě jdou a vy máte zákazníka, já vám je přeju, patřím mezi ně, ale jako přijde taky doba, kdy prostě tohle jako ochladne, jo, a najednou jako x těch kreativních míst prostě zavře bez náhrady a tak taky musíme myslet na tohleto, no. A to je docela, si myslím, úloha právě města, že tyhle ty věci jakoby podporovat. K tomu ještě bych chtěl říct jednu věc. Ono město tomu může pomoct, ale nezachrání to, pokud nebudeme mít aktivní lidi. Já jsem třeba byl teďko nedávno na debatě na Malý straně, já nevím, si Malou stranu dobře znáte, ale já třeba z Mostecké ulice utíkám, protože prostě to je příšerný. Nicméně oni, ty turisti, zmizí jako večer, protože oni znají jedinou trasu a to je z Pražského hradu vlastně na náměstí Republiky, kde se naloží, protože Pražská informační služba jinou trasu nezná jako v Praze. A oni zmizí a tam to normálně ožije. Tam normálně najdete prostě hospody, kde znají jenom prostě místní lidi a ožije to. A bohužel třeba jdete na Novém Městě a tam tak tenhle ten život neexistuje. Jo? Takže to je jenom takový komentář, že prostě je hrozně důležitý, aby tam ty aktivní lidi byli a to město jim jakoby může pomoct, aby tlačili na to město. To si myslím, že je hrozně důležitý. Jednu větu na to téma, co by se mohlo změnit ze strany města. Myslím, že by v příštím volebním období měl prostě vzniknout grantový program, grantový schéma pro tenhle ten typ aktivit, jak do investice, tak do toho programu. A stejně jako posíláme peníze na sport a do divadel a na, nevím, do životního prostředí, tak bychom měli prostě ten segment městské aktivity podporovat dotacem. Matěj, ještě prosím tě, jenom abych trošku probudil publikum, tak prosím do nás, jo, jestli máte jakýkoliv dotaz, tak do nás. Já jsem to chtěl tím začít ten svůj příspěvek, že my si tady teďka jako už notujeme jako insidři ve svojí diskuzi a my vás uspíme brzy. Já jenom budu ještě reagovat na pár těch věcí, co teďka tady zmiňovala Petra a David. Za jedna, já si úplně nemyslím, že to je ještě úplně normální biznis, což souvisí s dvěma věcmi.
Jednak protože v tom hraje obrovskou roli nějaká politická orientace a mě tahle ta politická orientace plus jako pokřivený charakter jednoho státního úředníka stál řádově prostě 500 000 korun mojich vlastních investic, které zůstaly navždycky na nákladovém nádraží Žižkov a já si je odtamtud už neodvezu. A sekundárně jako si myslím, že to rozhodně není úplně standardní biznis, protože ho takhle třeba nerozpoznávají zatím v Čechách banky ve smyslu půjček. Jo. Já jsem prostě musel se na tuhle věc, aby se to tady rozběhlo, zadlužit u svých přátel, u rodiny a všude možně hledat jako způsoby, jak prostě sem dostat nějaké množství financí, aby jsme to vůbec byli schopni rozběhnout. A v tomhle ohledu souhlasím s tím, co říkala Petra Kolínská, že rozhodně by město mělo rozlišovat mezi tím, kde ta podpora je potřeba a grantový program pro tohle by dával smysl. Ta naše aktivita tady a vlastně paradoxně její jako nejsnažší zdůvodnění pro to ministerstvo, a teďka se dostanu k tomu, co ty si chtěla slyšet, byla prostě jednoduchá. Jo. My jsme v tomhle dost vyslyšeli toho, co říkala i tady místní radnice a hlavně pan místostarosta Vilgus, že prostě na Praze 8 v Karlíně specificky jsou 3 objekty. Jeden z nich má v hledáčku Nissan Jazairi, to je invalidovna, krásná stavba bez, jako s nějakou zhruba narýsovanou budoucností a uvidíme ještě, co se stane. Druhý z nich, Negreliho viadukt, o který zase velkou zásluhu, ne, k tomu, na jehož jako revitalizaci velkou zásluhu má Igor Kovačevič. A třetí jako kasárna Karlín. Paradox, čtvrtý bod je mazutka. Mazutka, která k tomu přibyla teďka nedávno a k ní upíná celá řada lidí svoji pozornost, jak se promění. Ale bavíme-li se o kasárnách, tak vlastně díky té rošádě z Ministerstva obrany na Ministerstvo spravedlnosti došlo k tomu, že prostě my, když jsme se sešli s Petrem Vilgusem, tak on říkal jednoduše, je to jako pro nás tady, pro radní, svým způsobem nebezpečný objekt, můžou ho kdykoliv obydlet bezdomovci, narkomani, kdykoliv může někomu tady spadnout kus omítky na hlavu a kde si cosi a ministerstvo s tím bude mít jenom starosti. A my jsme tuhle tu argumentaci na ministerstvu vlastně hodně často s těmi úředníky obraceli v rukou a když jsme postupně zjišťovali, kolik ty náklady jsou, které stát běžně jakoby platí za ty prázdné budovy, tak vlastně já se spíš divím tomu, že to na tom magistrátu vychází na tu nulu a že to není jako hluboce mínus. Protože těch domů je hodně prázdných a tady třeba tenhle ten dům, ta celá parcela má přes 1,5 hektaru velikostí. Když jsme tady byli prvně na návštěvě, tak tady pracovalo na stálý pracovní poměr asi 5 údržbářů pro armádu. A ten dům už v tu dobu byl prakticky prázdný. Jo. Tady prostě byly obsazených 10 kanceláří. Celý byl vytopený ve smyslu nikoli povodněmi, ale ve smyslu, jako, že se tady topilo. Ve spoustě místech se zbytečně svítilo, my jsme byli jako v šoku. No, takovýhle provoz, pokud to má platit stát, tak se prostě pohybuje někde v rozmezí 15-20 milionů ročně. Jsou prostě peníze, které lítají vzduchem a ve své podstatě těm úředníkům vzhledem k tomu, jakou mají jako metodiku k tomu spravování těch budov, nepřijde ani nějak jako nesprávný. A my jsme ve své podstatě s ministrem Pelikánem se domluvili na tom, že ministerstvo nebude ta naše aktivita tady nic stát, což já bych byl samozřejmě radši, kdyby oni tady nějaké investice v průběhu těch x let udělali a snažíme se pana ministra přimět k tomu, aby zvážil variantu, že ministerstvo opraví ten vnější plášť budovy její fasádu, protože ta je trnem v oku všem karlíňákům a nám by to určitě vylepšilo jako vnímání veřejnosti jako vůči té naší aktivitě. A sekundárně, že my vlastně jakoby zastaneme tady tu běžnou správu, uklidíme tady, připravíme ten prostor pro vstup veřejnosti, což byla celá řada bezpečnostních opatření, o kterých jsme neměli ani tušení, jakou metodikou vlastně to ministerstvo pracuje. A ve výsledku, jako vždycky, když mě někdo napadá někde, že jsme ty darmožrouti, tak říkám, no fakt nejsme. Jo. My tady do toho vlastně strkáme vlastní peníze, postavili jsme tady na nohy fungující živnost, zaměstnáváme tady zhruba jako 15 lidí mezi stálými zaměstnanci a dalších 30 nárazově jako barmanky a barmany.
A to je věc, která se jako úplně každý den v Praze nestává a v tuhle chvíli jako i celá městská část, respektive někteří její radní o to, čím dál tím víc jeví zájem, že jsou za to rádi. Jo. Takže ono to má i tenhle ten aspekt a myslím si, že tím se dobře bere vítr z plachet všem těm, kteří Davida, mě a další lidi označují za prostě darmožrouty, kteří se navezou do nějakého domu, chtějí ho zadarmo od státu a ještě jako si berou teda ty granty a jsou teda ta odporná neziskovka, ziskovka, což je takový jako nejčastější úzus, jak pozoruju, že prostě nás označují. Já k tomu ještě bych dal, chtěl takový dodatek, je to možná taky námi, že prostě neumíme argumentovat. Jo. A to je vlastně, já jsem se tenkrát setkal v debatě s panem Lomeckým, což byl teda úžasný zážitek, každému bych to přál. A on je samozřejmě jakoby velice říkal, že prostě nemáme právo jakoby zasahovat do soukromního majetku, protože tam jsme se bavili o Praze 1, o Václavském náměstí. To prosím, projděte si ho někdy večer a uvidíte, jak je to prázdný, jak se nikdo nesvítí, protože tam prostě ty lidi nejsou. A argumentoval tím, že vlastně my nemáme právo někomu nařizovat, co s tou budou má jako dělat. Jo. A v podstatě já jsem mu argumentoval tím pravicově v podstatě, jak k tomu přijde prostě vlastník budovy, která je využívaná a která sousedí s touhletou nevyužívanou budovou. Jak k tomu přijde někdo, kdo chce mít kavárnu vedle prostě domu, kde v podstatě je to nabouraný, jako každou chvilku tam může být požár a na to prostě on argument neměl. Jo? A já bych si tady udělal takový průzkum, jestli vás třeba zprobudím trošičku. My totiž máme, tak jak říkal Matěj, že i v té bublině naší prostě jsou různý závisti a různý hádky, tak nám se to samozřejmě stává taky. Byli jsme obviňovaní z toho, že vlastně my zveřejňujeme ty adresy, že říkáme, kdo je majitelem toho objektu. A bylo to z jedné strany a tam nám argumentovali, vy děláte databázi pro squattery, squatter si sedne, že jo, večer, podívá se na tu databázi a druhý den obsadí ten dům. A pak nám argumentovali druhou, a to bylo docela zajímavý, to jsem nečekal, vy vlastně dáváte těm policajtům takový přehled toho, kde můžou ty skvoty být. Takže my jsme to dostali z obou stran, tohleto. A mě by zajímalo, jako, jestli tady můžu dělat teda takový hlasování. My zveřejňujeme prostě ty adresy, my tam dáváme, je to samozřejmě je to nějaký veřejný zdroj, prostě na katastr, to si můžete jakoby zjistit, ale u nás to je jednoduchý. Tak kdo si myslí, že to je dobře, že to zveřejňujeme? Prosím, hlasujte. A kdo si myslí, že to je špatně? Tak jsme v té bublině teda. Takže je to škoda, protože já mám vždycky rád, když to trošičku zurčí, když tam jsou nějaké nesouhlasy. Takže my teď asi musíme vyrazit do těch ulic, protože se fakt přesvědčujeme mezi přesvědčenými. A musíme nějakým způsobem vlastně jakoby reagovat na tu jinou většinu. A to je právě možná věc, kterou já trošku vyčítám té klinice, a to je to, že oni vlastně dali nějaký příklad. Jo. A to opravdu nemůžete chtít po nějaký prostě paní, která má prostě svůj záhonek, který si prostě pečuje, nemůžete chtít, aby vlastně přemýšlela nad tím vlastně, že klinika je někde neoprávněně. My potřebujeme mít jakoby opravdu pro toho člověka nějaký příklad. Jo. A je fajn, že ta klinika je, ať prostě funguje, ale potom my potřebujeme mít ty další a další prostě příklady toho, jak to funguje jinak. Jo. A to si myslím, že máme málo, tak to se teda o to se snažíme. A proto já trošičku jako obhajuji ty kluky z toho vnitroboku, protože my ty hipstery potřebujeme a potřebujeme, aby ty lidi v těch ulicích byli. Ano, nekoupíme si tam to kafe, ale je tam prostě plno těch lidí jako, a nějakým způsobem tam žije. Jo. A když ty lidi dojdou do toho vnitrobloku, vidí tam to kafe za sto, tak jdou třeba vedle. Jo. Takže to jsem ještě chtěl říct k tomu vlastně, jak se bojíme toho, že vlastně to vlastně můžeme vlastně přehnat, jo. Ale my se bojíme předtím, než jsme něco nastartovali. Jo. My se prostě lekneme sami svý odvahy, že prostě do nějaké takové věci jdeme a řekneme, pro boha, jako teď se prostě hlídejme a nepřežeňme to. No, ano, máte pravdu, že to může dopadnout někde, jako prostě v Pařížské ulici, kde už se chodíme koukat ten do výlog, jestli ta nula na konci je opravdu pravda nebo není. Ale zase vedle prostě ty periferie se vytvoří někde jinde. Jo. A já si myslím, že to město prostě by mělo být takovýhle jakoby zajímavý a různý. A vždycky bude záležet prostě na těch aktivních lidech, kteří to mají. Což je třeba krásná aktivita zažít město jinak, to se někdy mrkněte vlastně na to, podívejte se na tu mapičku a najednou uvidíte prostě, kde to jakoby tím sousedským ruchem a nějakou komunitním životem jako žije. Jo, v Karlině tady bylo hrozně moc, přestože jako si stěžujeme na to, že tady vlastně rostou nájmy, spoustu jich bylo samozřejmě na Praze 7,
Ale byly čtvrti, které byly prázdní, jo, kde prostě ty lidi, ty to úplně jakoby nezajímá. No. Tak já jsem se teď nějak rozohnil, ale děkuji za to hlasování teda. No, rozhodně. No, ty jsi tady vlastně trošku otevřel téma městské gentrifikace. Možná trošku. Ale já jsem byl asi při 14 dny na diskuzi v kempu na IPRu, což je velice zajímavý nový prostor, kde by se mohly vést takové diskuze i v různých tématech městského rozvoje, městského života. A tam byl chlapík z Londýna, který mluvil o takovém kulturním centru, který se tuším jmenuje Barbican v Londýně. A tak jsme se bavili vlastně o tom, jak ta čtvrť, kde ten Barbican v severovýchodním Londýně vznikla v 80. letech, tuším, nebo v 90. jak to byla dřív taková finančně dostupná dělnická čtvrť a pak se začala obsazovat těma umělcema. A proč? Protože to bylo finančně dostupné. A v ten okamžik se to tam začalo prostě gentrifikovat, to znamená, že začaly být ty nemovitosti dražší, každý tam chtěl bydlet, vznikaly tam různý vnitrobloky, začali tam jezdit lidi z jiných čtvrtí v Maserati a ve Ferrari a jezdili tam za holkama, který tam byli a já nevím co všechno. Takže ty kreativní zase ty umělci, kteří už to měli plný zuby nebo ty nájmyště tak nahoru, že už se tam neudrželi, tak se zase odstěhovali někam jinam. Zase na úplně na jinou část Londýna a zase to tam vzniklo takhle jakoby ze spoda na ruku. Nebo podívejte se v Praze třeba náplavka, že jo, tak já si vzpomínám, když tam byl ještě Bajkazel jako jediný a bylo to sympatický a teď už tam všichni vexláci mají nějaký parníky nebo hrajou tam techno a prodávají tam Malibu za 200 korun. Takže to je taky prostě, tak to bejvá, no, tak ty kreativní lidi se pak zase odstěhujou. Ale myslím si, že když se udělá nějaká stabilní městská podpora, která si jasně stanoví nějaký finanční limity nebo kritéria, a tak bohužel to teda trošku institualizuje, ale nechává furt prostor těm lidem, tak se tyhle ty věci dají regulovat, že to samozřejmě město by mělo být smíšený pro všechny různé sociální vrstvy, pro chudý, pro bohatý, pro úspěšný, pro méně úspěšný a i těm nejchudším by se mělo pomáhat, takže by tady neměli být bezdomovci na ulicích, měli by jít do projektu, jako je třeba Housing First nebo jiné věci. Ale já taky ten vnitroblok znám, taky jsem si tam dal čaj za 70 korun a říkal jsem, že už tam asi nikdy nepůjdu. Ale pak jsem pochopil, že já nevím, jak oni dostali podporu od města, ale že ten prostor patří soukromýmu developerovi, který to koupil jako bývalý nějaký dílny a potřebuje tam v podstatě to zhodnotit, takže tam těm klukům velice správně umožnil, aby to tam zhodnotili a teď určitě tu věc, kdyby to chtěl prodat, tak to prodá s vysokým vlastně spekulativním ziskem, že jo? Nebo ne spekulativním, prostě se ziskem, který jako díky tomu získal. No. Takže i takovýhle věci tady budou, musí se to namixovat, nemůže to být všechno černobílý. Opravdu asi budu muset těm zakladatelům vnitrobloku poslat nějaký dopis, aby se to vysvětlilo. Já je příště pozvu. Bylo. Ale já jsem chtěla pozbudit publikum, aby byli součástí toho tlaku na městské části a na hlavní město Prahu, aby prostě další objekty dostali tu náplň, byť třeba dočasnou, jo, protože třeba na Praze 6, na nevím, 2-3 kilometrech čtverečních umím vyjmenovat 5 prázdných budov, které patří městské části a které jsou prostě prázdní jako ne rok, ne dva, ale třeba jako 8 let. Jo. A vlastně, když jsem na té radnici rok fungovala, tak myslím, že nepřišel jako jediný dotaz, jako proč, nebo kdy to jako už nebude prázdní. Tak my si teďka tady říkáme o těch pozitivních příkladech, hledáme na nich jako hnědy, ale těch prázdných budov ve vlastnictví obce a státu je prostě v Praze strašně moc. Český statistický úřad hlásí v Praze 7000 prázdných jednotek, takže to můžou být i jako byty a nemusí to být celé budovy, ale prostě ten občanský tlak je důležitý a je důležitý, abyste se svých starostů ptali, proč tenhle dům je prázdný.
Jenom v rychlé reakci na to, proč je to často to proč, co jsem tak pochopil teďka, já nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale přístav, který je tady u řeky, má svého mladšího bráchu, je to nový prostor, který ta stejná parta lidí začíná dávat dokupy. A ten důvod, proč se jim to podařilo tak strašně rychle dohodnout, je, že ten prostor prostě vlastní soukromník. A oni říkali, že celé jednání trvalo 10 minut, že to bylo jako divočejší jednání, než jako oficiální jednání na magistrátu, ale že v zásadě po těch 10 minutách bylo domluveno a dostali tu svobodu s tím prostorem nakládat, kdežto na rozdíl od toho, když člověk přijde na tu radnici, tak často ani neví, na jaký odbor má přesně jít, nebo když má sekretářka velkou vyřídilku, tak neprojde prvními dveřmi. Já bych chtěl jenom připomenout to, o čem se mluvilo i na tom IPRu minulý týden, nebo vlastně to bylo minulý týden, že ta klinika není jednorozměrná. Klinika není jenom průšvih. To je v zásadě dědictví těch uplynulých 25 let, kdy jediný, kdo se nějakým skutečně aktivním způsobem snažili tuhletu problematiku prolomit, byli anarchisti, kteří zakládali nejrůznější ilegální skvoty po celé Praze. Začínalo to třeba Zlatou lodí a pokračovalo to mnoha dalšíma. A já si myslím, že to jsou ti předchůdci těchto dnešních projektů. Takže já bych s tím zacházel trošičku opatrnějc. Nekoukal bych jenom na ty kazišuky, který nám kazejí teďka jako to, o co se tady snažíme. Ale myslím si, že je třeba si jich i vážit. Já odpovím se předu. Já myslím, že předchůdci určitě jeho z hlediska jako historie a já za sebe je nevnímám jako tak, jak jste je označil a ale já rozhodně bych chtěl jakoby mezi tím narýsovat velkou a tlustou čáru, protože tam je ten rozměr legality a ilegality a myslím si, že v tu chvíli, když je to ilegální, tak se zaklínat veřejným zájmem je něco jako být partizánem a střílet lidi. Já bych zase docela souhlasil s vámi a je to tak, že vlastně si můžeme vlastně říct, který objekty obsadili a pokud vím, tak žádný z nich nebyl zrekonstruován do dneška. Jo. Je tam Milada, prostě nešťastná, je stále prázdná. Jo. Takže já bych to bral jako takový. No, Ladronka, jestli můžu do toho skočit. Ladronka, ale pozor, Ladronka je zrekonstruovaná díky nim, protože kdyby tam nebyli, tak není co rekonstruovat. Já jenom svým příspěvkem předtím jsem říkal, že určitě je to důležitý, ale musíme mít prostě i ty další věci, jo? Že prostě je to nějaké poukázání na problém a ten patří prostě do demokracie a je to tak a ono v podstatě i takovýto lehké porušení těch zákonů k tomu fakt jakoby patří, ale prostě je potřeba i ty další věci okolo, no, aby se s tím minulo dál. Já ještě jenom poslední věc, my jsme tady tak trošku zapomněli, aspoň podle mého názoru, na bydlení, jo? Protože prázdný domy se dají také využívat na bydlení. A to třeba v těch západních městech také mají na to politiky, kdy budovy, které jsou prázdné, tak třeba pakliže patří veřejnému sektoru, tak se vytvoří kritéria a nabízí to různým občanským iniciativám, tam se, jakoby, je to ten bottom-up modely jako třeba Baugruppe, což znamená, že vy to vidíte v Praze, kde prostě příšerným způsobem roste cena nájmu a nemovitostí a řada lidí vůbec nedošáhne už na komerční nájmy a nemá kde bydlet. A v těchto z těch zase zemích, kde to trošku dílu všechno jako se diskutuje, tak tam je na to politiku, která těmhle s těm lidem, který patří do téhle nižší střední třídy nebo nižší třídy, pomáhá tím, že jim v podstatě třeba i poskytuje možnosti v těch prázdných domech a začít bydlet, nebo oni si třeba můžou sami přinést nějaké finanční prostředky, udělat si nějakou kolektivní hypotéku a udělat si tam za určité kritérii dostupné bydlení. A to si myslím, že u takových těch menších pražských objektů, a klidně to můžou být i starší administrativní budovy nebo jiné prostory, že by se to dalo velice zajímavým způsobem dělat.
a že tohle to by také měla být jedna z diskuzí, jak v podstatě to v Praze realizovat. Tak ještě jsou nějaké dotazy? Výborně. Děkuju, dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat kluků Davida a Matěje, když teda asi osobní příběh jejich ve smyslu, když měl nějakou představu s nějakým místem, objektem, jestli se nějakým způsobem sedli a zamysleli se, kolik to bude stát. Asi ano. A pak, když se to teda nejspíš, bylo to asi vyšší, než čekali a šli do problémů, tak co doporučuji dělat v tu chvíli? Já už jsem o tomhle několikrát mluvil. Pro mě bylo hrozně důležité, že jsem měl ten luxus toho, že jsem podědil barák po rodičích, takže jsem měl jakoby poměrně nulový náklady na život a mohl jsem si dovolit makat jenom na tomhle a nevydělávat peníze, což je obrovský luxus. No a samozřejmě se to zdražilo asi 7x, takže jsme si prostě, jak říká Matěj, půjčovali různě po rodičích, po kamarádech a naštěstí my jsme měli výhodu, že ten bar hned ten první rok vydělával poměrně dobře a první rok jsme se dostali na nulu. Takže pak jsem si sice musel najít nějakou jako jinou práci na zbytek roku, ale myslím si, že každý, kdo se do něčeho takovéhohle pouští, si musí dopředu spočítat, jestli si to může dovolit. Jako nemyslím jenom finančně. Je to časově náročný, jako nevím. Ale je to paráda. Na konci je to paráda, rozejdete se s pár holkama a pak je to všechno. Já nevím, já jsem předtím, než jsem vůbec o tomhle tom začal přemýšlet, tak já jsem prostě přednášel na univerzitě a měl jsem před sebou úplně asi jako jinou kariéru, že budu prostě filozof a teoretik architektury. A naštěstí jsem se dobře zamiloval, oženil jsem se a moje žena mě řekla, že vidí, že se trápím jako s akademií, ať se na to vykašlu a začnu se živit rukama, že prostě proto mám talent. A s kamarádkou jsme si založili restaurátorskou a truhlářskou dílnu a prostě vyráběli jsme rekvizity pro divadla, opravovali starý nábytek a vyráběli nový nábytek na míru pro architekty a díky tomu já jsem vždycky byl schopný přes zimu vydělat relativně dost peněz, abych prostě celé léto. Celé léto si na nádraží neplatil vlastně žádnou výplatu, ale nedlužil nic těm lidem, co tam pracovali. A vlastně z čeho myslím, že ta věc dost značný míry žije, není tolik ta finanční satisfakce za tu práci. A pozoruju to dennodenně na klukách a holkách, co tady pracujou a kteří už to se mnou táhnou poměrně dlouhou dobu, že pro ně je to prostě především jako sdílená radost i starost, a občas to jsou víc ty starosti než radosti, ale furt je to jako nějaký sdílený smysl. Jo. A já jsem teďka někde četl něco takového, jako že aby člověk byl šťastný v práci, tak jsou to asi jako 4 faktory, že to, že vás to musí uživit, tak to ještě já úplně nemůžu říct a zatím ani nejsem spokojený s tím, kolik peněz platím všem lidem, co tady pracují. Druhá věc, že to musí člověk umět, musí to mít smysl, a za čtvrté, že v tom musí být opravdu dobrý. Jo. A myslím si, že ty 3 věci už nějak jako splňujeme, ale tu první ještě furt ne a ještě to chvilku bude trvat. A přesně dneska, když jsme to glosovali s mojí manželkou a s jednou kolegyní, tak jsme se shodli na tom, že všichni doufáme, že jako se přes tuhle tu zimu překlenem do příští sezóny, která nás nějak jakoby přes to léto srovná a vlastně doděláme ty věci, které, jako, které tady chceme dodělat, aby to místo začalo fakt fungovat tak, jak má. A že doufáme, že do toho nepřijde žádný takový podraz, jako se nám stal předtím na tom nádraží, protože to bylo, to taky zase nebolelo to tolik přes ty peníze. Jo. Sice to bylo spoustu peněz, my jsme ani nikdy vlastně neměli pořádně dopočítané to, kolik jsme do toho nacpali. To jsme potom zjistili vlastně až zpětně, co všechno, jako jsme viděli v účetních tabulkách naší paní účetní. A ty peníze se daly jakoby vlastně obrečet hrozně rychle. Hůř se dalo pro mě obrečet to, že jsem najednou viděl, že všichni ty lidi, kteří na tom participují, přišli o tu sezónu 2016, na kterou se strašně těšili, protože ta sezóna 2015 vypadala tak, že vlastně jsme měli pocit, že nemyslím nějak jako namyšleně, ale prostě, že fakt nádraží je jako středobodem Žižkova a prostě měli jsme z toho strašnou radost. Jo.
ale je to vždycky dražší, než si myslíte. My jsme si všechny prognózy, které jsme si tady dělali na začátku, já jsem si teďka zrovna nedávno našel jeden takový dokument, co jako bude stát, když jsem si to tak jako plánoval. Vůbec jako všechno je jinak. Když mě tady zpovídal Honza Vytvar z Respektu, tak říkal, jako jak to tady vypadá. Já jsem mu říkal, to je úplný hotel. Jo. Dávno jsem tuhle tu věc přešel, protože rozhodně to hotel není, jako teďka prostě na každé chvíli jako zjištíte, že vám někde kape kohoutek, nefunguje elektrika a jste víc udržbář než co jiného. Ale jo, stojí to určitě za to, je to obrovská příležitost, nejen jako pro nás osobně, ale myslím si, že i pro Prahu. Myslím si, že se na tom bude dát dobře jako po nějakých pár letech říct, jestli tenhle model je správný, nebo v čem jsme dělali ty chyby. Myslím si, že jednoznačně ta naše chyba je v tom, že nemůžeme dělat to, o čem mluví Nissan Jazeera, že ta naše jakoby nabídka by, nebo respektive ta naše práce s tím prostorem by měla být jako nějakým způsobem diverzifikovaná mezi jakoby tu sociální alias altruistickou část, nebo tu veřejně prospěšnou a tu tvrdě komerční, která by tohle měla dotovat, protože já si úplně nemyslím, že by to mělo dotovat to město samotné. Já si myslím, že ty projekty by měly být jako relativně soběstačné a udržitelné sami o sobě. A mně by vlastně nepřišlo vůbec v ničem špatné mít tady v jednom křídle staré budovy 20 luxusních kanceláří, které budou vydělávat na provoz, respektive třeba budou vydělávat na to, co my teďka tady opatrně zkoušíme, že tady zaměstnáváme lidi s postižením a že bychom jako rádi v tomhle trendu pokračovali, protože jsme si prostě řekli, že chceme, aby to místo neprospívalo jenom nám, ale aby tady tu novou šanci dostávali i buď lidi, kteří vyšli z vězení a pracují v nějakých jako takových těch začleňovacích programech, nebo jsou to lidi prostě s nějakou mentální poruchou a tak dále. A fakt bych se vůbec nestyděl za to, co říká Nissan, že bychom měli mít jako rozvázenější ruce od ministerstva v tom, abychom fakt část toho objektu mohli pronajmout prostě natvrdo jako na kšeft a vedle toho s těmihle penězi velmi důkladně hospodařit a být pod drobnohledem všech, že tady se nerozbíhá nějaký jako v uvozovkách daňový ráj a prostě spoustu peněz, které do nás tečou, my prostě nepřetavíme v nějaké všeobecné dobro. Já si myslím, že co si teď řekl, že je hrozně důležitý, že bychom se měli vlastně zaměřovat na to, aby to byla nějaká multifunkce, aby to bylo prostě spojení těch různých věcí, aby vlastně ta komerce nebyla úplný tabu pro nás, protože já jsem se tenkrát vlastně, když se jednal o nákladový nádraží, docela lek toho, že by to mělo být plný kultury, jo? Protože kdyby to bylo plný kultury, tak jinou kulturu jinde nemáme, protože to by byla všechno na nákladový nádraží. Jděte se někdy podívat do Veltržního paláce, teď zaplať pambu, teda se to teď začíná trošku dařit, ale jinak to bylo prostě naprostej dům, kde jste prostě nepotkali člověka. Jo? Jako a to je hrozně smutný. A naopak si myslím, že tam právě patří tyhle ty věci. A patří ty kavárny a patří tam i prostě ten designový obchod, ale zároveň, a to právě v tomto město může pomoct, to jsou právě ty služby, které prostě jako nebudou nikdy ziskový. Jo? A jinak Matěj teda mluvil dlouho o tom, vlastně vám to chtěl říct hrozně krátce, tak prachy z toho nikdy nebudou, ale vám to bude úplně jedno, protože vy si budete ty potřeby splňovat přímo. Jo? Takže a to jako vy nebudete potřebovat jít někam makat za prachy prostě na nějaký a vyzkoušet, jak to vypadá, budete fakt makat, jo. A to si myslím, že je jako hrozně dobrý. A mě to trošku mrzí, že tady nejsou dotazy na Kačku, tak já jí tak položím takový dotaz, jako proč to děláš ty, proč děláš ty věci zadarmo, jako proč vlastně taky někde s námi pobíháš a ten svůj čas nevěneš něčemu jinému. A ten samý dotaz bych věnoval tamhle Randymu, který tam dělá, že něco kouká do mobilu, ale to je vlastně největší dělník prázdných domů, tak se ho zeptám na to samý. Jako, proč to děláte vůbec lidi? Myslím, že Randy teďka tam klape naši databázy. Ty se s ním zeptal, já jsem zrovna si chtěla vzít mikrofon a zrovna jsem právě chtěla říct, že jako je skvělý, že nám hrozně často píšou nějací lidi, kteří schání právě nějaký prázdný prostor a je vidět, že ta energie tady v tom městě je a je nevyužitá, takže já bych chtěla strašně apelovat na město, aby tady s těma lidma nějak pracovalo a nějak jim jako umožnilo se rozvíjet. A naše iniciativa teda má v tuhle chvíli asi 8 až 10 členů, je to teď takový trochu proměnlivý, všichni pracujeme zadarmo a myslím si, že nás to všechny strašně baví, protože my za ty necelý 2 roky, co spolu působíme, tak my vidíme teda strašný posun, nebo aspoň já ho vidím, protože se to rozjelo někam, kam jsme vůbec netušili, což možná kluci můžou taky potvrdit, že nejdřív jako měli nějakou představu a pak toho začali dělat mnohem víc. My jsme si fakt mysleli, že budeme vytvářet jenom nějakou databázi, jenže najednou nám začali
volat z médií, najednou tady pořádáme nějaké debaty, pořádáme nějaké vycházky, najednou ze vstupního z vycházek podporujeme i nějaký jako jiný projekty, kde jsou aktivní lidi, kteří se snaží zachránit nějaký dům, a to je jako fakt radost, jo. I když to děláte po večerech, děláte to po nocích, po víkendech, musíte samozřejmě chodit do práce, protože nějaký nájem platíte, nejsme skvoteři, ale jako ten pocit je fakt nezaplacení, takže jestli někdo máte aspoň trochu chuť jako dělat nějaký dobrovolnictví nebo nějaký aktivismus, tak do toho fakt běžte, protože jako se vám to vrátí. Tak v podstatě já už jsem si to říkal několikrát, proč to vlastně dělám celý tenhle to. A on je to takový v podstatě asi mix, je v tom nabalený hodně takový nějaký ten vnitřní motor, že prostě člověk hledá ty odpovědi na nějaký otázky, že prostě se mu tady vyvrbí nějaká otázka, proč vlastně ty prázdný domy chátrají, proč je jich tolik, tak to, tak se mu sepne prostě nějaký motor a začne jakoby jít za tou odpovědí, proč se to vlastně to, proč se to vlastně děje, a to už takhle. Já jsem jenom chtěla říct, že mi přijde super, co tady říkal Matěj, že dělají, že tady zkoušejí zaměstnávat lidi handicapovaný nebo prostě jinak, který se nejsou schopní zapojit do společnosti, protože mi přišlo, jestli tady furt bavíme o tom, jako jestli si dáme kafe za 50 nebo 70 a o tom, jestli tady ty umělci budou mít 20 nebo 30 háků, ale co ty lidi, kteří dělají na kase v Bile a mají 12, ty opravdu nezajímá kafe ani za 45. Já ještě jenom rychle navážu teda na to, co, o čem se zmiňovala Petra Kolínská, o té galerii, která se teďka na měsíc změnila v hospodu. To tak trochu jako spojené s náma, protože vlastně ty holky, které to dělají, přišly za námi, jestli tu hospodu náhodou nechcem provozovat, když jsme teďka tady jako přes ulici, protože Vítkova je ta ulice, která ohraničuje kasárna vlastně z východu. Jestli si tu hospodu nechcem vzít taky na starosti, že to je teda jako jejich projekt pro galerii. My jsme říkali, že tady máme svých starostí dost, ale že jim určitě strašně fandíme, protože jedno z těch jako kouzel, co my jsme tady vnímali, byla pod jedním obloukem viaduktu hospoda u Fandy, která bohužel zanikla. My jsme tam chodívali a strašně jsme se těšili, že tady bude, když my tady budeme, a že tam budeme posílat lidi po půlnoci jako do non-stopu, ať tam dopijí ty poslední piva, a ať my teda zavíráme tady, jak nám udává naše smlouva ty venkovní prostory. No, myslím si, že to přesně takhle je a my se takhle snažíme jako tu odpověď tady, nebo respektive tím místem se snažíme na tuhle tu poptávku tady odpovídat. Mimo jiné právě jeden z našich instalatérů tam teďka dělá výčepního, protože to je někdejší výčepní z legendární hospody z Karlína u zpěváčku ve 3 ráno, takže bohužel všichni naši řemeslníci chodí tam a my přicházíme o skvělou tržbu, kterou jsme z nich měli, ale bude to jenom měsíc, tak tam určitě taky zajděte. Jo, je to obecně přesně takhle. My jsme fakt strašně rádi, že sem chodí lidi, kteří by vlastně do žádného trendy místa úplně nešli. Jsme rádi, jak se Karlínem a nejen Karlínem tahle jako zpráva šíří. Občas se jako drbem na hlavě, jestli to jako s tou cenovou politikou nepřeháníme. Má to fakt jako spoustu takových zádrhelů, že třeba jsme prostě, nebo respektive náš provozní nenašel adekvátní stolní víno, proto třeba víno máme drahé a spoustu lidí nám na Facebooku píše, kde teda jako je ta naše sociální politika, když prostě vinař tady nedostane jako deci levněji než za 35 korun a prostě my se kvůli tomu v našem týmu strašně hádáme, jako jestli prostě máme tady točit něco, s čím se barmani nejsou schopni srovnat, že to bude patok. A je to prostě jako život, jo. Já vždycky všem říkám, ať se jako podívají na to z té druhé strany, že to je furt jako nějaký věčný proces. Zatím se, myslím, prodavačky zbyly úplně nechodí, ale popravdě řečeno nevím, jestli jsme schopní třeba tuhletu vrstvu společnosti sem vůbec dostat. Ale to, co mě těší, že opravdu sem chodí strašně moc lidí z okolí, kteří bydlí v přilehlých bytech, které buď po někom zdědili, nebo ještě v té dobré části historie koupili, a přesně zmiňují tu stejnou věc, že prostě mrzuté, že jakoby nějakým způsobem ta finanční politika Karlína vytlačuje a nemají kam si ani zajít odpoledne jako s dětma. A no, takže myslím, že to je jako je to furt hledání toho, co by měla být ta přidaná hodnota takovýchhlech míst, protože to v návaznosti na to, jak jsem oponoval předtím Davidovi, není podle mě úplně standardní biznis, že to by
mělo by to být nějakou jako, mělo by to mít nějakou přidanou hodnotu. Tak já bych vás chtěla poprosit, abyste ty zkušenosti, co máte, byli ochotní sdílet s těmi, co přijdou po vás a budou oživovat nějaké jiné domy. Myslím, že kemp je jako dobré zázemí pro tohletu výměnu zkušeností. A jenom na tom karlínském projektu mně se teda nejvíc vlastně líbí to, že je uprostřed ten obrovský plac, který sklouží vlastně jako veřejný prostor, kam může každý přijít úplně i s prázdnou peněženkou a přinést si prostě svoje víno a svoje chlebíčky. Co prosím nedělejte, protože kavárna je opravdu jako naším úplně klíčovým zdrojem příjmu a David to potvrdí, že jako jedna z nejhorších věcí, co on zažívá na Stalinu, je to, že po vypitých lidech uklízí jejich flašky vína a jejich obaly od chlebíčků. My se naopak budeme snažit, seč to bude, držet ceny tak nízko a i s tím vínem to třeba jednou vyjde, aby jste si sem nemuseli nic nosit. A máme prostě to jako vlastně takovou svoji vizi a nějaký svůj ideál, že to místo vás nikdy nebude jako vydělovat a bude v tomhle ohledu jako co nejvíc nízkoprahové, ale nenoste si sem prosím svoje víno a svoje chlebíčky, jak vás nabádá Petra Kolínská. Tak já to trošku už poženu k závěru. Já nevím, na co jsme tady dneska přišli. Přišli jsme na to, že město asi by mělo mít svoji politiku, že vlastně prázdní domy můžou být naopak výhodou vlastně, protože to je nějaký majetek prostě, který je k dispozici a můžeme s tím nějakým způsobem pracovat. Určitě jsem dospěl k tomu, že příště zde musí být někdo z vnitrobloku, protože to je naprostá nutnost, že ty dneska musíš škytat vlastně celý večer. A to je asi tak všechno. Vás bych chtěl vyzvat, a vlastně je to i nabídka jako moje, nebo naše jako prázdných domů, protože my máme možnost se účastnit právě na tom programu v Krepu, tak pokud máte nějaké svoje myšlenky, nějaké svoje věci, které byste chtěli realizovat v kreativním centru Praha, což jsou ty radniční domy, tak my jsme tomu určitě, my určitě budeme naslouchat a můžeme si pomoct nějakým způsobem. To samé, pokud je mezi vámi někdo aktivní, který zrovna neví, jak tu aktivitu, jak vlastně trávit prázdní večery a teďkom bude zima a budou dlouhý, tak nám samozřejmě může pomoct s prázdnými domy, což bychom byli určitě rádi. Já bych poděkoval vlastně dnešním panelistům, poděkoval bych Kačce z prázdných domů, Matějovi, který vlastně má na starosti tady ten dům, ve kterém stojíme, sedíme, potom Petře Kolínský, že přišla, protože to je hrozně důležitý, aby jsme se bavili z politiky a příště zkusíme zase nějakého toho úředníka sem dostat. Potom bych chtěl poděkovat Davidovi za to, co dělal a za to, co dělat bude, a Nisanovi, s kterým máme velký plány a možná i budeme někdy realizovat, uvidíme. A chtěl bych poděkovat vám, že jste vydrželi, že jste úplně neusnuli, jenom tak trošičku. A buď se setkáme teda někdy na nějaké vycházce, které děláme s prázdnými domy, nebo se můžeme setkat právě v těch radničních domech, nebo se sejdeme pouze třeba virtuálně na Facebooku, můžete nám říct, že jste tady měli to víno za těch 35 nebo možná víc. Můžete nám spílat za to, že třeba zveřejníme ty jména, ale zároveň nám třeba můžete pomoct a můžeme třeba společně něco vymyslet. Tak já vám děkuju a tímto končím tuto debatu.